Dala v situaci, v jaký jsem teď já. Víte, já prostě tomu obchodu, který chcete provést, nevěřím. Jde o tu kampaň pro novou kolekci. Zjistila jsem, že by byla možnost angažovat Mahlenu Bočanovou. No, podle všeho by měla zájem stát se tváří nové kolekce. To by byla bomba. Co to děláte? Nic. Beru si alimenty. Můžeš to vyřídit Emilovi. Tenhle měsíc si s nima nemusí dělat těžkou hlavu. Ježišmarja, to jsem to dopracoval. Je to úžasný. O tom nepochybuju. Takže ty se mnou taky nechceš pracovat, viď? Víš co? Tak pojď se mnou za tou Bočanovou jako moje asistentka. Fakt? Ty jsi skvělá? Vylez. Vyhrál si, převlík jsem se, tak se pojď na mě podívat, no. Ty jsi měla svátek, nebo něco jsem prošvih? Ne, proč? Tak něco slavíme, ne? Tak, že by ti zas někdo nabízel úplatek? Nebo že by pan Meduna konečně projevil vděk? Prosím tě, si nemůžu koupit sladký. Ale náhodou jsem od Tomáše dneska dostala kytku. A kde ji máš? Ale vzala si ji Marcela. Prosím? On ti koupil kytku, aby jí pak dal svojí snoubence? Ale tak to nebylo, ona nevěděla, že je ta kytka moje, myslela si, že je její. Jo, a on na to koukal a v pohodě nic neřekl. Ty prosím tě, víš co, zapomeň na to, ty vůbec ničemu nerozumíš. No nerozumím a rozumět nechci. Vůbec proč ti kupoval kytky? Ty to zastahovala z nějakého průseru, viď? Ne, já jsem jenom vyřídila úvěr v bance. Jaký zas další úvěr? Vždyť KM Styl už teďka má dluhů až po střechu. No, má. Že musíme být začít koupit ty látky v Turecku. A pan Meduna se ještě pouští do takových obchodů. No to by mohl být rovnou prezidentem téhle republiky. Bychom to tady mohli všichni zavřít a poslední zhasne. Prosím tě, nemil hlouposti, na. Dám si bonbon, nebo to s ním sama. Nechci, děkuju. Ale koukám ty poslední dobou, že jdeš jak nezavřená. Nejsi? Nejsi těhotná? Co? Dovol, nevíš s kým asi. Neřekni, kdo by si se mnou chtěl kazit život. A prosím tě, Meduna ti nosí kytky, to smrdí svatbou. Svatba. Miky, ty jsi fakt trapnej, ale... Já tady mám nervy na huntě, ale hlavně, že ty se dobře bavíš. Myslím, že měl spíš poradit, tak mám vysvětlit, že ten obchod je úplná blbost, že to přece nemůže dopadnout dobře tohleto. A co ty víš, třeba se Štěstěna zase smiluje a tomu zbohatlickému frackovi to zas vyjde, no. Hele, tak takhle o něm nemluv, Miky. Já už jsem ti jednou říkala, že to s firmou myslí dobře. Tento, prosím tě, myslí dobře, tak akorát se sebou. A to je přesně to, co mu může zlomit vás. No, jsem říkala, že to stláskám sama. A teď bych měl asi představit nejvzácnějšího hosta dnešního večera. Neodolatelnou božskou
Nová kolekce bude jedna z nejlepších, které kdy Hugo Wagner pro KMS vytvořil. Myslím, že se vám bude líbit. Tak to je škoda, že zítra odlítám na dovolenou. Já bych se na ty modely šla podívat hned teď. No, modely jsou úchvatný. Určitě budou mít obrovský úspěch. Potřebujeme to jako sůl potom v fiasku té poslední kolekce. Patricie, nechceš jít přepudrovat nos? Proč? Co tam mám? No, a kdy se vracíte z dovolené? Tak my letíme jenom na týden, ale domluvili jsme se s Marínkou, že si uděláme takovou týdenní holčičí dovolenou. To je milé. Bylo by fajn, kdybychom všechny podmínky naší spolupráce dohodli ještě dneska. Doufám, že tady Tomáš bude každou chvilku. Tak Tomáše jsem nevěděla ani nepamatuju. A Marka Černýho taky ne. Jak se mají? Výborně. Znáte? Tak kdo by je neznal. Vyhlášená dvojka všech večírků. Neodolatelný, pořád spolu, prostě skvělý. Tak teď se budou oba ženit. No, konec večírkům, žádný avantýry, konec. No a co dělá váš manžel, Patricie? Už spolu nějakou dobu nežijou. Rozvedli jsme se. Těžko to snášel. Mahleno, tak pojďme se dohodnout na společných podmínkách naší spolupráce. No, kolik byste si teda za tu kampaň představovala? Já jsem se vás ptala už ve studiu, ale zatím jste nám neodpověděla. Já se hrozně omlouvám. Ona totiž Patricie není mojí asistentkou dlouho. Asi jí ani dlouho nezůstane. Ne, to je v pořádku. Já si myslím, že o penězích se budeme bavit úplně až nakonec. Pro mě je spíš prestižní záležitost, že bych byla tváří vaší značky. No vidíš, tak finance taky probereme až s Tomášem. Jako by nás slyšel. Pardon. Tomáši, kde jsi? Na tom jednání s Hugem, ale už jsem skončil. Co ty? No, nám se povedlo setkat se s Mahulenou, takže sedíme v Morské vlně a bavíme se o smlouvě. Potřebovala by s tebou projednat nějaké detaily. No, super, tak to může probrat s tebou, ne? Nebo je v něčem problém? Počkej, chceš říct, že sem za náma nepřijdeš? Tomáš, ty to musíš podepsat. Mahlena zítra odlítá, takže to musíme vyřešit ještě dneska. Hele, dobrá, tak jo, já jdu za váma, jo, ale ještě se musím stavit doma. Proč? Tady už za půl hodinky zavírají, tak dejme tomu, že se potkáme u tebe. Počkej, Marcelo, jak u mě? Já ještě musím do firmy si vyzvednout oblečení. Cože? Oblečení? Tomáši, co se děje? Ale ne, nic se neděje, všechno je v pořádku, jo? Tak za hodinu u mě, jo? Ahoj. Do pytle, co to je? Šéfe, co to má znamenat? Já potřebuju odjet. Tak to máš smůlu, micino. Ale ty vobře, já nejsem žádná micina. Sakra, tady jsou tam všichni nemocní. Jak můžou takhle parkovat, krávy šílený? Sakra, jak můžou chodit v těchto botech? Jsi tady prvně, ne? Ale nech si ty řeči, nemůžeš mi ty auta přeparkovat. Jsi se pomápa, ne? Jsem tady bodyguard a nějaký drožkař. Počkej, tak mi aspoň sežeň ty lidi, co mě blokujou. Děvčátko, ty snad blbneš, ne? Tady je podnik, noční podnik, se lidi chodí bavit. Do 5 hodin do rána se tady nehná ani kolo. A ty běž taky dovnitř a ti tady nenastydne. Jak do 5 do rána? Hele, já potřebuju odjet teď hned, rozumíš? Teď hned. Já se nenechám takhle omezovat. Hele, nedělej tady na nás ramena. Na to tady nejsme zvědaví. Jestli chceš, mazej dovnitř, nebo tě tam nepustím. Ale já právě nechci dovnitř, ty to nechápeš, nebo co? Tak se zbal a jď domů. Nikdo tebe není zvědavej, ty umělkyně. No, dobře, no. Ale nemůžeš mi aspoň říct, koho jsou ty auta? No, tak to je. Tady je Madonna, tamhle za tebou Britney Spears a vedle Tina Turner. Ty vole, to je paráda. Jak to bylo? Madonna, Britney Spears a... Tina Turner, to je ta, co tě blokuje tamhle. Jo, Tina. Já se moc omlouvám za Patricii. Se chová někdy dost nemístně. Ne, to vůbec nevadí náhodou. Je docela zábavná. Doufám, že si to neberete nějak osobně. Ona po tom rozhodu byla dost dlouho v depresi, tak jsem jí chtěla dát šanci, je to kamarádka. To chápu. To je od vás hezký.
Tak co, koči? Kam vyrazíme teď? Tady to za chvíli budou zavírat. Já už nikam nemůžu, fakt je docela pozdě. Neblázněte, Mahuleno, noc je ještě mladá a Koloušku plný město. Jo, no, to je moc hezký, ale já zítra odlítám a už jsem vážně unavená. Mahuleno, prosím, ještě chvilku, musíme dořešit tu smlouvu. Tomáš už... No, Tomáš volá. Haló? Ahoj, sestřičko. Co děláš? Já se příšerně nudím s naším milovaným bratříčkem. A co ty? Kristýno, já mám ještě nějaké obchodní jednání. Takhle večer? O čem proboha jednáš? Já to ti snad nebudu vykládat po telefonu. No tak koukej rychle dojednat, protože já jsem se rozhodla, že dnes večer utužím naše rodinné vztahy. Mám totiž jenom vás dva. Kristýnko, já na tohle teď vážně nemám čas. Snažím se tady s Mahulenou Bočanovou domluvit na nové kampaň, víš? No a co, a kvůli tomu se jako nemůžeme vidět? Vy jste s tím Danielem úplně stejný. Práce, práce, práce. Víš co, jsem nejstarší z nás tří, i když teda na to nevypadám. Tak mě koukej poslouchat, nebo ti naplácám na holou. Dobře, tak my to rychle dojednáme, ona Mahulena stejně už spěchá a můžete dorazit k nám. Výborně. No tak já svážu Daniela a přivezu ho násilím za hodinu, papa. Ahoj. Sestra. Rozhodla se, že dnes večer budeme utužovat sourozeneckou lásku. No, Kristýna je úplně úžasná. Ona si neláme hlavu vůbec ničím. Taky si dokáže užít život. No, protože má za co. Mahuleno, prosím, pojedete se mnou. Opravdu už to bude jenom půl hodinka. S Tomášem už nebudeme nic dlouho řešit. Ale vážně už je strašně pozdě. A my to nemůžeme odkládat. Prosím, pojďte s náma, my o vás nechceme přijít. Já myslela, že ty už pojedeš domů. Ale Marsi, však je mi doma smutno. Já jsem tam tak sama. No navíc ten kontrakt je pro nás přece důležitý, tak ho musíme dotáhnout do konce. Dobře, tak zaplatíme a pojedeme. Ať Tomáš dlouho nečeká. To zapomeň, já nikam nejdu. A proč? Můžeš mi vysvětlit, proč bychom se nemohli vidět s Marcelou? A vždyť se s tím klidně můžeš vidět. Já ti v tom nebráním, ale mě z toho vynech. Hele, nemáš to dostat. Jsi věčně nabroušený jako kuchyňský nůž. Už se nedá na tebe ani koukat. No tak se na mě nekoukej a nech mě žít, no. Já si ti taky nevrtám v životě. Ale to je právě ta chyba, že se mi nevrtáš v životě. Teď ty o mě vůbec nic nevíš. Ale to, co vím, mi úplně stačí. Jo? A víš, jak se cítím? Víš, jak mi je? Víš, kdy jsem měla naposled plastickou operaci? Víš, že jsem byla na lymfodrenáži? Ale hlavně, že to nebyla lobotomie, když by to bylo pro nás všechny řešení. Seš zlej. A nehnu se odsaď, dokud nepojedem za Marcelou. No tak fajn. Ustupuju násilí, večer už je stejně v háji. Kam jedeme? Máme se sejít u Tomáše. No tak to pozor. K Tomášovi mě nikdo nedostane ani buldozerem. Fajn, odvezu tě tam, ale nahoru půjdeš sama. Hele, ty se tou nenávistí brzo zalkneš. Ty se nikdy nesrovnáš s tím, že on je prezident. Kristýno, tomu nerozumíš. Já jsem svolil, že se potkám se sestrama, ale nevím, proč by u toho měl sekundovat Tomáš. Proč? Protože ho tvá sestra miluje, protože si ho tvá sestra bude brát a protože to bude tvůj švagr. A nauč se oddělovat soukromí od práce. že to říkáš zrovna ty, která si v životě nepracovala. Můžu snad za to, že mě práce nebaví? Jo, mimochodem, bude tam Mahulena Bočanová. Co tam bude dělat? Má se stát tváří KM stylu. Počkej, to si děláš srandu. Proč by to dělala, že to vůbec nemá zapotřebí? No, slavní lidé za peníze udělají cokoliv. To je pravda. Pojeď. Můžeš se jí zeptat sám? No, tak fajn. Já se obětuju, ale dělám to jenom kvůli Mahuleně. Nenávidím tě. Tak se postav do fronty. Tak pojď. Marilyn, bohu díky. Já jsem věděl, že se ti tady bude líbit, Tomáši. Vypadáš skvěle. Nech toho, nechci žádný důkazy z téhle transmaškarády.
proč jsi se teda vracel? Ty zkazíš člověku každou radost. Hele, potřebuju Tinu Turner, Britney Spears a Madonu. Všechny tři najednou, ty kanče. Hugo, nech toho, ale blokujou mi auto, chápeš to? Musí si přeparkovat, hlavně Tina Turner. Můžeš jí to říct? Ty jsi tak otravnej. Jsi strašně otravnej, ty jsi nejnudnější Marilyn, jakou jsem kdy v životě viděl. Ale sekne ti to na heteráka, je tě škoda. Posloucháš mě vůbec? Potřebuji, aby si přeparkovali, tak můžeš mi tu Týnu sehnat? Sežím sám. Ale dávej bacha, je strašně sladká, aby si se nezamiloval. Hugo, co po mně ještě chceš? Tak splnil jsem sázku. Jsem tady, převlík jsem se za ženskou, dělám ze sebe ženskou. Tlačej mě boty, z té paruky mě uletí hlava, jak mě bolej vlasy a ještě si tady nechám plácat po zadku. Tak co po mně chceš? Zůstaň tady, bav se s námi. Jak se můžu bavit? Já se nemůžu bavit, chápeš to? Já musím domů, čeká tam na mě Mahulena Bočarová. Já přece za ní nemůžu přijít jako Marilyn a říct ahoj, nejsem top star, nechceš mě do svého magazínu. Sakra, je tady někde Tina Turner? Nezvi tam. Nikdo tady na tebe není zvědavej. Nejsi prezident celé planety. Přes tím smysl a běž si tu Tinu někam najít sám. Kam jsi šel? Už tady zůstal. Tinu Turner, neviděl jste? Jasně. Prosím vás, slečno, nebo paní, nebo pane, neviděla jste Tinu Turner? Týna, je to někde Týna? Tady jsem, do mě schání. Ahoj, ty jsi Týna, jo? Tebe ještě neznám. Jsi Marilyn? Ta, co se sedí zpívat? Jo, to jsem já, hele, potřebuju, abys přeparkovala auto. Blokuješ mě, víš? To je milý to, broučku, budeš muset chvíli počkat. Za chvíli mám výstup. Ale já nemůžu čekat, musím hned odjet, chápeš? A já mám hned výstup, rozumíš, puso? Ale nerozumím mi to, otázka 2 minut. 2 minuty to nebudou. Smíř se s tím, že počkáš 20 minut. Ale já nebudu čekat, pojď se mnou. Tak na to zapomeň a neříkej mi, co mám dělat. To ti teda budu říkat, protože jestli si nepůjdeš přeparkovat to auto, tak tě ho nechám odtáhnout, jasný? Abych neodtáhla já tebe, rozumíš? Strkáš ty, nedomrlá kopie, ty! Je to hezký, viď? Dobrý to je. Hlavně až to zaschne úplně, aby nevylezly ty fleky. To víš, je to starý barák, tady člověk nikdy neví, co čekat. No a Petr Žílek se s investicema nepřetrhne. Ale za nájem chce jako za palác. Nazdar, Hanky! Nazdar! Můžu dál? No, pojď se podívat, tak to tady prokouklo. Zrovna si se Zuzkou říkáme, jestli to máme ještě jednou natřít. Proč, je to tak krásné, ale jestli potřebujete, mám jednoho šikovného chlapa, to můžu mu zavolat. Teď už je pozdě. Šikovnýho chlapa? No. Kde jsi ho potkala? Pracuje u nás jako vrátnej. Ten rozumí všem. No každý chlap rozumí všemu. Hlavně, jestli je šikovnej a obětavej. Je obětavej? No, myslím si, že pro mě udělá všecko. Já se picnu. Ta vaše firma, ta jak z románu. Tam se zamiluje každý. Kdy bude svatba, Natašo? Ale nech bejt, on to mohl být mým synem. No a co, taková Elizabeth Taylor měla 8 manželů a skoro každý byl mladší. Jasně, co pak ty seš horší než Taylorka? Ale nechte bejt s tej svatbou. Kdy budete otvírat, to je otázka. No to je problém. František schání někde ty počítače. A internetová kavárna bez počítače, to je jako hospoda bez piva. No, nebo zpěvák, co nespívá. No a kde je Franta? Ti říkám, někde schání ty počítače s tím kamarádem, s tím Janem, víš? Prosím tě, co na to může schánět? Teď koupit počítač, to dneska nemůže být žádný problém. Já nevím, holky. Já se bojím, aby ho zas někdo nevopil rohlíkem. No, tak mu zkus zavolat. Jak mu mám zavolat? Má vypnutý mobil. On se ho zapne jenom, když chce volat on mě. Já se z něj zblázním. Ale nezblázne. Ženská si zhlká na všecko. A nebo taky ne.
Ale to pak zůstane sama jako já. Tak to já radši vedu Františka, než abych byla sama. Správně. Já nechte bejt, když hoďáčku! Ne, počkejte! Holky, neblázněte! Nechte ho. Já vám slibuju, že odejde. Jo, nechte mě, jo, i ty, Hugo. O tvoji pomoc taky nestojím. Běž domů, Meden, a vyspěj se z toho. Roku, nepouštěj ho dovnitř. Kdybych měl problémy, zavolej na ně policii. Jasně. Taková hrůza, taková hamba. Nejdřív děláš scény kvůli zpěvu, potom se hádáš, pak serveš a nakonec se schováváš zbaběle za mý sukně. Už je nikdy nikam nepozvu, propad bych se hambou. Ale o pozvání tohohle typu ani nestojím, Hugo, jo? Mimochodem, chtěl jsem tě požádat o nový ateliér, ten můj vypadá jako skladiště. Jaký ateliér? Ty jsi se zbláznil, víš, jak na tom jsme? Říkám, chtěl jsem. Ale už je mi to jedno. Už od tebe nic nechci. Už se mnou nepočítej. Počkej, jak nepočítej, Hugo? Je mi stydno. Odcházím. Hugo, počkej! Hugo! Na to zapomeň, Merli, tam už tě nepustím. Ale musím mluvit s Hugem. No, to můžeš zítra, až se uklidníš. Ale já s tím musím mluvit teď hned, jasný? Merlin, nemusíš, již žárlivost je hrozná vlastnost a láska někdy bolí, prostě. Uhni, ty gorilo, já jsem na ženský, rozumíš? Já s tím musím mluvit pracovně, uhni. Hele, běž domů, nebo na ten dnešní večer nezapomeneš, až ti praštím, tak bude průšvih. A to auto, to tady radši nech do zítra, jo? Jestli se tomu autu něco stane, tak přísám, že zažaluju každou, všechny, včetně tebe. A to já ti kašlu, je ti to jasný? Ty poslouchej, ty mě odsud nebudeš vyjazovat, ty vyjazovače, víš, kdo já jsem? Obyčejný amatér, a zmiz! No, zmiz! Tebe nemá cenu ani praště, co mi za to nestojíš ani, prosím tě. Zatraceně, teď to musí mít vypnutý. Kateřino, tohle mi nedělejte. Šéfe, kdy tady jezdí taxíky? Tady? No, tak, ženský vyklidili pole a my se pustíme do jemný hodinářský práce. Vyklidili pole, ale s jakým bitevním pokřikem. Teď byli pěkně naštvaný. Kde jste byl takovou dobu, pane Bertolde? Ale prostě to není jen tak asi. Co to děláš? To rozbije ještě. Si myslíš, že je jednoduchý sehnat za tak málo peněz tolik muziky? No to asi není, ale proč jste se se mnou aspoň neporadil? Teď se mohli jet s váma. To by tomu kamarádovi snad nevadilo, ne? Já tě s tím budu otravovat, asi máš svý práce hodně. Hele, co tomu říkáš? Optika Mause. Bezvadný. A co ty kompy? Za kolik jste je teda koupil? To já nevím ještě. Počkejte, nevím. To jste se nedohodli na ceně? Ale Jan říkal, že jsou se slevou velkou. No se slevou, ale za kolik? Prosím tě, nevím. Jan říkal, že budou s velkou poloviční slevou. Tak mu věřím, ne? Pane Bertolde, vy jste se opravdu nedohodli na ceně? Předpokládám, že asi nemáte teda ani fakturu, nebo... A to chcete být účetní? Ale nedramatizuj to. Jan říkal, že fakturu přiveze. Prostě jsme ji nestačili sepsat, no. Přiveze a vy vůbec ani nevíte, kolik na ní bude peněz. Ale co se mi snad zdá? Jaký zdá? Prostě něco, co na tom bude peněz. Zboží je tady, počítače jsou, ne? Fakturu Jan přiveze, tak o co jde? Je to kamarád. No, kamarád a nemá náhodou adresu někde v P.O. boxu. Prostě nedělej ze mě volamiky. Jsou tady počítače, jsou ženský spokojený. No nejsou. No tak ale budou, no. No jenom aby. Prostě to s tím třískáš vozem akorát. Tak se na to podíváme. No, nemáš nůž nebo něco? Ach jo. Co ach jo? Co? Jaký ach jo? Prosím tě, to tě takhle sebralo, že nemáme na ty počítače fakturu nebo co? Pane Bertol, já jsem nešťastně zamilovaný.
Já nevím, co mám dělat, já nemůžu myslet na nic jiného, já... No, konečně, Vicky. No je tak krásný. Počkej, a Kačenka to ví? Ví. No. Ona je to její kolegyně. Ale... Aha. Ne, to nevadí. No. Já jsem si myslel, že přece jenom to s Kačenkou dáte dohromady, víš. Ach jo. Jakže mi sem nemůžete poslat taxík? No to teda absolutně nechápu. A to je v téhle čtvrti válka, nebo se sem taxikáři bojej? Vážně. Čeho? No to mi teda vysvětlete. Jakže se se mnou nebudete bavit? No halo, nepokládejte to. Sakra. Jak se teďka dostanu domů? Tohle ti teda neodpustím, Hugo. Tomáši? Haló, tak už jsme tady. A kde se schováváš? Protože tady ještě není. No, a kde vůbec je? No, nevím, no tak má jako zkusku s Hugem a ještě musel do firmy. No tak já si vážně pojedu domů, já jsem fakt unavená. Mohlo, no prosím, ještě vydržte chvilku. A nešlo by to vyřešit až po té dovolený? To už může být pozdě. Proč? Já nevím, to se tak říká. Patricie. Maholeno, Tomáš o vás ví, já moc se na vás těší, tak já myslím, že bude spěchat, vydržte. Tak dobře, no. Půl hodina mě nezabije. Tak pojďte, posaďte se u nás. A tak co kdybych skočila pro nějakou lahvinku, co? Dobře. No zavolej Tomášovi, už by měl být doma, ne? Maholeno, vy jste tak úžasná. To je moc super, že ještě počkáte. Víte, já vás od jak živa obdivuju, tak jsem hrozně ráda, že se konečně známe osobně. Tak já jsem taky ráda, že jsem vás poznala. Takový lidi jako vy se nepotkávají moc často. Jak to myslíte? No, jste taková bezprostřední, co na srdci, to na jazyku, že jo? Prostě jako řekla bych, zajímavá holka. Děkuju. A tak nemohli bychom si tykat? Ale jo, není problém. Čau, já jsem Ajda. Ahoj, Patricie. Patka pro kámošky. Tak kde se s tím vínem? No, my jsme si právě potykali s Maholenou, víš, tak aby jsme se měli čím připít. Omlouvám se. To je dobrý. Tak. Tak na zdraví. Tak na novou kolekci a na její krásnou reklamní tvář. Na zdraví. Na nás. Patricie mi zlomila srdce. Já jsem tak nešťastný. Víš, já mám Kačenku opravdu moc rád. Ale jinak. Prosím tě, dej sem tu kudlu. Kde jí máš? Jakou zase... Pane Bertolde, není krásná. Tak se pochlupte. To je. Tohle to? No. Prosím tě, to teda si myslím, že Kačenka je hezčí. To snad nemyslíte vážně? No to myslím. Ahoj, mami. Ne, to je dobrý, dneska už nechoďte. Zítra ráno se tu sejdeme a doděláme maličkosti, jo? Co, v 6? Mami, to ještě slušní lidi mají půlnoc, nejdřív v 9. No, tak jo, ahoj. Ženský by nejraději v 6 i otvírali. No víš, jo, bude se odvírat v 6, tady jako v Kolbence. Tady jsme v kavárně. Nejdřív v 10, nejdřív. A jak to zítra stejně viděl už jenom na nějaký dodělávky. No, a večer uděláme pořádného otvíráka. Otvíráka? Kam na ty výrazy chodíte, pane Bertolde? No, nechodím, to nevím, ale když se tak podívám na tady tu tvoji prefabrikovanou krasavici, tak si myslím, že s ní moc štěstí neuděláš. A já vím, když ona mě ani nezná. Jak nezná? To mi chceš říct, že jsi se k smrti zamiloval do holky z časáku? No to snad nemyslíš vážně? To jsem tě měl za většího Einsteina. Ale teď vám říkám, že to je Kátina kolegyně, akorát, že ona mě s ní odmítá seznámit. No to se ani nedivím. Přesně tahle tě zblajzne, že z tebe nezbyde chlup. No, to je... Zapomeň na ní. No, ale to přesně nejde.
No tak do toho ale budeš muset praštit, kamaráde. No ale jak? Jak, no? To je každá rada drahá, viď? Tuhle do cukrárny nepozveš, na kino se ti taky vykašle, na ty tvoje intelektuální keci taky není zvědavá. No, byt nemáš, auto nemáš, jo, kluku ušatá. To nevím, co budeš dělat. Co jí tak asi budeš moct nabídnout? Lásku. A to si myslíš, že ona není bude zvědavá? Tak co mám dělat? Rychle na to zapomeň. Všechno bylo úžasný, báječný, nádherný. A on najednou přišel a oznámil mi, že se chce nechat rozvést. To jsem se mu obětovala a kvůli němu jsem nedodělala školu. To se stalo ze dne na den, prostě přišel jenom tak a řekl, že se chce rozvést. Přesně tak. A já jsem vůbec nechápala, proč. Tak jaký měl důvod? Já do dneška nevím. No ale protože jsem mu obětovala svoje nejlepší léta. Patricia, byli jste manželé půl roku. I tak. A navíc mě úplně o všechno připravil. A hezký ženský to mají těžký. Možná jsem neměla podepisovat tu předmanželskou smlouvu. Nechal tě auto. To bude už Tomáš. Proč jsi nevzal klíče? No ale zasloužila bych si mnohem víc. Ježiš. Dobrý večer. Beru našeho rodinného renegáta pro Patrici, která jistě nemá slovník cizích slov. Renegát je odpadlík. Dobrý večer. Dobrý večer. Tohle je můj bratr Daniel a moje sestra Kristýna. Mahulena, Těší dobrý mě. večer. Těší mě. Dobrý večer. Dávno jsem chtěl poznat tak šarmantní ženu, jako jste vy. V skutečnosti jste ještě mnohem krásnější než v receptáři. Neposlouchejte ho. Pro něho je vždycky nejkrásnější ta, kterou zrovna ten den balí. Ahoj, Danieli. No ale ty si tady taky, no. Tak co naděláme? Marcelo, neměla by si zavolat tomu Tomášovi. Přece na něj Mahu nebude čekat věčně. Jdu zjistit, kde je. Mahu. Marci, už jste u mě? No dávno, kde jsi tak dlouho? Hele, jsem na cestě domů, ale ještě musím do té práce. Ty jedeš teprve do firmy. Tomáši, co tam potřebuješ tak důležitýho? Sedni do auta a přijeď domů. No, to právě nemůžu. A proč? Zase mi nevěříš? Co se stalo? Ale neboj se, já mám prostě jenom zablokovaný auto na parkovišti a nemůžu s tím nic. Řekni mému budoucímu švagrovi, ať si pospíší. Já myslím, že Mahu nerada čeká. Je ten, koho jsem teď slyšel, Daniel. Co dělá tvůj bratr u mě v bytě? Uklidni se, přišli nás s Kristýnou navštívit. Jak mám být v klidu, když je u mě Daniel? Tomáši, mám pro tebe zajet. Ne, uvidíme se doma. Co se děje? To už byla velká přestávka, nebo co? Ne. Já nechci Klid. už do školy. Nikam nemusíš, to jenom zvoní telefon, víš? Takhle pozdě? To bude Kačenka. Ale ta už je dávno doma, Františku. Aha. Běž to zvednout. No jo, Nebo tak zbudej celý barák. Tak já jdu. No halo, kdo to zase otravuje slušní lidi takhle pozdě v noci? Dobrý večer. Já se moc omlouvám, já vím, že je strašně pozdě, ale prosím vás, já bych potřeboval akutně mluvit s Kateřinou. Akutně s Kateřinou, a kdo volá? Pardon, tady Meduna. Tomáš Meduna? Šéf naší Kačenky? Jo, to jsem já, pane Bertolde, dobrý večer. To bude něco důležitýho. Ticha. No ne, vy až za chvilku. Helejte, nezdá se vám, že je to takový trošku neslušný volat sem v takovouhle hodinu? Stejně takový neslušný, jako řvát na moji Kačenku v práci? Prosím vás, co vy jste to vůbec za člověka? Já vím, já se moc omlouvám, ale já jsem jí volal na mobil, ale má ho vypnutej. Prosím vás. No tak jistě, protože spí, víte, oni taky normální slušní lidi v tuhle hodinu spějí, oni taky si musí odpočinout, Kačenka. Já jí to zbudím. Neřvi na něj. No tak moment, Meduno. Musíme ji kvůli vám vzbudit. Vzbuď se. Volá ti tvůj šéf. Prober se. Máš na drátě Tomáše Medunu. Na jakým drátě? Volá ti na pevnou linku, pojď. Teď s ním mluví táta. Ať neudělá nějaký skandál. Tak šup. Táta? No táta s ním mluví.
Dobrý večer, pane prezidente. Kateřino, to mi spad kámen ze srdce, díky bohu. Prosím vás, přijďte mě zachránit. Musíte mě zachránit, prosím vás, přijďte. Ježišmarja, co se stalo, kde jste? V pekle, Kateřino, tady je to peklo i očistec dohromady. Prosím vás, musíte mě zachránit, já se nemůžu dostat k autu, taxíky tady nejezdějí a ještě k tomu nemám ani peníze, ani doklady. Oni vás okradli? A to je ještě horší, Katko. Katko, musíte mě zachránit. Dobře, ale tak co mám dělat? Vezměte si taxika a přijďte sem na Sokolovský. Tak já řeknu tátovi, aby vzal auto. Ježiš, ne, to ať vás vůbec ani nenapadne. Přijďte taxikem, ano? Čekám. Dobře, spolehněte se na Sokolovský, tak já hned jedu. Buďte na sebe opatrný, pane prezidente. Hned jsem tam. Děkuju, Katko. Co chtěl takhle pozdě? Mami, Tomáš má nějaký problém, potřebuje pomoc. No co se mu stalo? No, to já nevím, ale jedu pro něj. No, teďko v noci, víš, kolik je hodin? No, tak řekni tátovi, on tě tam odveze. Mami, to nejde, já mám přijet sama a mám vzít taxíka. To ne. Aby ses nenamučila do nějakého maléru. Nejsou v tom drogy. Prosím tě, blázníš. Já nevím, tak má problém s autem nebo něco, no. Já jedu. Neříkej to tátovi, prosím tě. Mně se to nelíbí. Mami, prosím, on mě potřebuje. On tě potřebuje pořád. Celý den tam seš, potom děláš přes časy a teď tě potřebuje i v noci. A tak to není. Teď víš, že jsem jeho pravá ruka, já to dělám ráda. Ježiš, já se zblázním, pravá ruka. A Láska je opravdu slepá, Kačenko. No dovol. Náhodou tohle je čistě pracovní, mami. Tak jo. Tak běž si. Pravá ruko. Já se postarám o tátu. Ty jsi ta nejlepší máma na světě. Nejlepší? Tvoje. Ach, bože. Tak on má Tomáš zablokované auto? Proč si nevezme taxi? Protože ho nemůže sehnat. Ale to je nějaký divný. Ha, kde vůbec je? Já nevím. No, není to od něj hezký. Tady si pozve domů jednu z nejhezčích mahulen v zemi a pak ani nepřijede. Jste úplný automat na komplimenty, že? To je náš bratříček, víte? Jak vidí nějakou sukni, tak nedá pokoj. Teda ve vašem případě to platí, i když máte kalhoty. Kristýno. A co je na tom? Já mám ženy rád. Neznám nic příjemnějšího než dobrý sex. Koukám, že galantnost si opravdu vysvětlujete po svém. Člověku už se to nechce ani poslouchat. No, tak to neposlouchej. Nikdo tě tu nedrží, můžeš klidně odejít. Nech jí. Nepromiň, Danieli, ale z přítomných 4 žen, minimálně 2 jsou tvoje sestry, tak teda opravdu to erotické dusno sem nepatří. Proč ne? Jsme přece v bytě mého budoucího švagra, ne? A jak to s tím, prosím tě, souvisí? No, já myslím, že ta postel by mohla vyprávět, co? Jsi vtipnej. No tak já už teda opravdu vážně půjdu. Nepočkejte, kam byste chodila. No vážně, musíte počkat na Medunu. No, omen, on je sladký jako med, přece si nenecháte ujít setkání s idolem všech dívek a dám. Jo, to já ráda uvidím. Se dobře známe, ale už vážně jenom chviličku. A Marcelo jenom kvůli vám. Prosím tě, co chtěl ten chlap? No, aby Kačenka ráno do práce přinesla nějaký dokumenty nebo co. A to jí musí kvůli tomu budit, tak ať jí zavolá ráno, ne? Tě noc. Blázen, fakt, ten chlap je magor. A nepřeháněj. Je to manažer. Ten má úplně jiný pojem o čase než my. Jaký jiný pojem o čase? Tak kouknu z okna, vidím, je tma, tak dám lidem pokoj, ne? No tak pojď spát. A já nemůžu. Hele, no. Pojď sem. Co? Já ti řeknu tajemství. A nesmíš to nikomu říct. Já jsem mluvil dneska s Mikim, víš, jen tak jako chlap s chlapem. Jako jsme si říkali. On se mi svěřil, že je zamilovaný. To já vím. No jo, ale ne do naší Kačenky. No, to já vím. Jak víš? No do Patricie, do té její kolegyně. A jak to víš? No to je prevít. On mi říká, že to je tajemství a zatím to vyžbrebendí každému. Ale nikomu to nevyžbrebendí. Řekla by to Marie. Stejně to má marný. Víš o tom, že ta holka už je rozvedena?
Neblázni. Když vypadá, že jsou umělý hmoty. Jak igelitka. Vysypaná. Já jsem chtěl Mikyho Prokačenku. No tak bude někdo jiný. A já si nechci zvykat na nikoho jinýho. Antišku, nezlob a zhasni. Mně se tady nic neřekne, prostě. Já se vždycky všecko dovím jako poslední. To není pravda. Některé věci se dozvíš s malým zpožděním. Ale to je pro tvoje dobro, Františku. Slyšela jsi? Co to bylo? Já jsem nic neslyšela. Bouchly dveře. Teda snad Kačenka teďka nikam nešla. Ale kam by chodila? Zhasni a pojď spát, pojď. Pupidu. Díky bohu. Díky bohu, že jste tady, Kateřino. Jste to vy? No, co pak vy mě nepoznáváte? Promiňte, pane prezidente, ale sukni často nenosíte. Já jsem nevěděla, že... Co? No tak to vás ani nenapadne si myslet. A na tož to říct nahlas. Okamžitě jdeme pryč. Jste si jistá slyšel, že tohle je váš šéf? Jo, nikdo neumí být tak protivný, když se mu člověk snaží pomoct. Katko, promiňte, já se moc omlouvám, vy jste mě zachránila. Katko, vy jste můj anděl. Tak, a teď zpátky do firmy, musím se převlíknout. Zpátky do chlapa. Můžu vás trošku vyspovídat? Ne. Dobře, tak ne. Svobodná vdaná? Vy asi nečtete bulvár, že ne? Bohužel. Ale jestli jste vdaná, tak to musíte mít těsně před rozvodem, protože žena jako vy by neměla patřit jenom jednomu muži. Vy si myslíte, že bych měla patřit všem? Ne, všem ne. Já se totiž hrozně nerad dělím. A to bych se tak do vás i trochu typla. Ale já vás musím zklamat. Já jsem totiž vdaná a šťastně. Manželská pouta, to je těžká věc. Někdy tak těžká, že je potřeba i někoho třetího. A vy byste asi chtěl být ten třetí, že ano? A přitom se nerad dělíte. Tak za jistých okolností bych udělal výjimku. Tak co? Mohu. Už se vám snaží zničit život? Já myslím, že se mu to nepovede. No, víte, můj bratříček je jako komár. Štípne vás a pak bzučí a bzučí a bzučí, dokud ho nezabijete. Kristýno, miluju tvoje přirovnání. No, mě to náhodou docela pobavilo. Marcelo, že je náš bratr jako obtížný bodavý hmyz? Proč jak? Jasně, no pokud jde o mne, tak to jste za jedno, že? Tak je to pravda? Patricie, já už jsem ti říkal, že tě tady nikdo nedrží, klidně běž domů, nebo nám uvař kafe. Je to tvoje práce, ne? Jsi sekretářka. No, koukám, že to se ženami opravdu velice dobře umíte. Se ženami, ano. Kam šla? Jestli šla vařit to kafe, tak já piju bez cukru. Ano. Jo, já vím, Marcelo, je to trapný, hele. Jo, prostě se to celý zkomplikovalo, tak víš co, vyřiď Mahuleně, že tam budu za 20 minut, jo? Jo, tak pá. Co je? Co se mě tak prolížíte, Kateřino? No, moc vám to sluší. Ty ještě vy si ze mě budete dělat legraci. Kateřino, já jsem se v životě necítil hůř. Ale pane prezidente, mě nemusíte nic vysvětlovat. Mně do vašeho soukromého života vůbec nic není. Já budu mlčet jako hrob, nebojte. Ale tady přece není co vysvětlovat. Teda je, ale jinak, víte, já jsem se vsadil a tu sázku jsem prohrál. Jasný? Jasný. Jasný? Jasný.
No co je? Haló? Haló? Je tady někdo? Pane Bucalo! On je možná na oblídce, pane prezidente. Já to vezmu přes garáže. No. Sakra. Tak haló! Na ty lidi tady si člověk musí zvykat. To jste přece musel hned pochopit, že nejsou úplně normální. Mně přijdou spíš nervózní. Nervózní, to je slabý slovo. Ty jsou přímo zralí na psychiatra. No, ať zajdou za doktorem, no, není problém, ne? Jako na západě, tam má psychiatra každý. Ale po službě, tak si dáme stopečku, ne? Děkuju. Dobrý, co to je? Domácí slivovička. Slivovička. To je síla 5 let stará. Tak haló! Tak... Slyší mě někdo? Musíme za chvíli vypadnout. Přijdou sem předělávat recepci. Říkají tomu nějak moderně. Něco s designem, redesign, jo. K čemu to bude dobrý? No to já nevím, asi aby to tady bylo ještě hezčí než je. No mně se to líbí tak. No, lidi nevědí, do čeho dát peníze, tak ať mě zeptají. A mě taky, já vím, já bych přidal. Vám i mě. No. Můžu ještě jednou. No jo, ale upozorňuju. Slivovička je zrádná, pozor. Mně? No. Takové alkoholiče se nevymysleli, aby mě položil na lopatky. Děkuju. Jak to děláte? Jo? No. Se mi začínáte líbit. A co, řekněte mi, díváte se na televizi, na ty zahraniční seriály? No, někdy. Jo? Tak já, když na ně koukám, tak říkám těm hercům, podívejte, to jsou prkotiny, to jsou nesmysly, co řešíte. S tím přece za psychiatrem nemusíte. No a co oni udělají? No jdou za ním, samozřejmě, to je ta jiná mentalita. No, lidi nevědí, co s penězma. A co se sebou? Já jsem viděl před chvílí prezidenta převlečenýho za ženskou. To je co? Já taky. Počkejte, jak to, že by taky? No potkala jsem ho, no. No a co tomu říkáte? Divný, ne? Měl by jít za doktorem. Taky si myslím. Víte co, já mu zítra řeknu, že by měl jít k psychiatrovi. No ode mě jako od chlapa to veme, ne? No. Tak na jeho zdravíčko. Na zdravíčko. Já, tak já ještě taky. No, když si dával domácí slivovičku, tak by mu to nelezlo na mozek, co? Tak... Slyší mě někdo? Ani se nehněte! A ruce nad hlavu. Doklady, dejte nám doklady. Nemám u sebe doklady. Madam nemá doklady. Šlapeme bez dokladů. Tady se někdo vyspinká u nás na stanici, zavolej hlídku s autem. Tak moment, já tady nešlapu, já jsem tady prezident. A navíc je to chlap. Že se nestydíte, člověče. Ježišmarja, co se stalo? Co udělal? Kateřino, proboha, kde jste byla? Zachraňte mě, prosím vás. Rušení nočního klidu, výtržnictví a podezření z prostituce. Prostituce, ale prosím vás, to snad nemyslíte vážně, to je můj šéf. No jistě, Kateřino, prosím vás, vysvětlete jim, že jsem váš šéf, že jsem Tomáš Meduna z KM Stylu, že jsem si doklady nechal v autě a že rozhodně nejsem žádná šlapka. To si ještě zjistíme. Dej mu klepeta. Počkejte, prosím vás, já jsem Bertoldová, Kateřina. Tady máte doklady. Podívejte, jsem to já, všude stejně ošklivá. A tohle, to je prezident téhle firmy, Tomáš Meduna. On se vrací z firemního večírku. A to je prosím vás kostým. On by se potřeboval ve svý kanceláři jenom převlíknout a jít domů. Co? Vrátí to. Děkujem. No by asi po mně mohl chtít něco tak šílenýho. Hugo! No, si snad myslíte, že se oblíkám do ženských šatů jen tak pro radost? Co já vím. Katko? Pardon.
Já nevím, je to dobrý nápad jít teďka k vám? No a kde jinde se chcete převlíknout a odlíčit? No, to je pravda, ale tak zrovna 3krát netoužím potom, aby mě vaši takhle viděli. A nebojte se, pane prezidente, oni v tuhle dobu budou spát. Tak když budeme potichu, tak je ne... Jsem tady. Frekvence 1. Víc pro všechny. Prezidente, nesmíme nikoho vzbudit. Jo, Katko, já vám moc děkuju. Já bych byl bez vás dneska úplně ztracený, já bych skončil ve vazbě jako prostitutka. Já myslím, že by se vám nakonec toho policajta podařilo přesvědčit, pane prezidente. Teda, vy jste opravdu jako ženská dokonalej. Myslíte? Katko, tak tady vy bydlíte, jo? Policejní celé by se vám snad líbilo víc? Ne, naopak, to je nejdokonalejší retro, jaký jsem kdy viděl. To je dobrý. Ježiš. Pane prezidente, prosím vás, pojďte se radši odlíčit, nebo já z vás budu mít trauma. Jo. Jako ženská se teda mnohem hezčí než já. Kačenko, ty už jsi doma? Mami, já vás představím. To je prezident KM Tomáš Meduna. Dobrý den, paní Bertoldová. Ježiš. Mami. Ježišmarja, to je bolest, Katko, jak v tomhle můžete chodit? Já nevím, pane prezidente, já vysoký podpatky nenosím. Jo, tak to jsme dva. Táta vstal, rychle se převlečte, schovej ho někam. Prosím tě, to by se člověk fakt nezavděčí, viď? Nemůžeš mě aspoň někdy pochválit? Můžu. A musíš si to zasloužit. Patrně to stejně bude jenom za tvoje výkony v posteli. Jsi fakt nechodný. Já vím. Jsi si jistý, že ten dodavatel je seriózní? Že ty látky budou vypadat stejně jako vzorky? Je seriózní. Marcelo. Hugo. Hele, jestli chcete, tak já hnedka teď zaletím do Milána a ty látky osobně prověřím. Dobrý den ve spolek. Dobrý den. No teda dámy, Vy jste se mu ale hodili. To je úžasný, vypadá to tu báječně. No. Tak, Katko, ozvu se vám hned, jak dorazím, jo? Budu ve stejném hotelu jako Marek. Buďte opatrný, pane prezidente. Já z toho teda vůbec nemám dobrý pocit.